Chcete být opravdoví odborníci na peníze? V minulém díle jsme si řekli, že bankovky a mince nevydává Česká národní banka do oběhu, jak je libo. Jejich množství závisí na tom, jak moc s nimi lidé platí a odvíjí se od celkového objemu peněz v ekonomice, tedy i těch bezhotovostních. A to je to, co se teď spolu pokusíme pochopit. Kde se bezhotovostní peníze berou? Kdo je vytváří? Tak já se vás teď na něco zeptám. Věřili byste, že i vy sami se můžete zasloužit o vznik nových peněz? Ahoj, já jsem Adam, hned vám to vysvětlím a ani k tomu nebudu potřebovat žádné konspirační teorie. Začnu zase od minulosti. Ukážu vám příklad, jak si v dávné minulosti mohl pekař postavit pec úplně bez peněz. Přišel za bankéřem, že potřebuje, řekněme, 50 zlatých na nákup cihel. Bankér řekl: OK, Tady máš potvrzení, jehož držiteli vyplatím 50 zlatých. Ty mi těch 50 zlatých do roka a do dne vrátíš i s 10 zlatými navíc. Pekař nechtěl riskovat, aby ho někdo zahledl s měšcem plným peněz a tak aniž by měl o něch 50 zlatých u sebe, předal přímo toto potvrzení cihláři. Cihlář mu za něj vydal cihly, s těmi si pekař postavil pec a jak začal vydělávat prodejem chleba, splácel postupně i svůj dluh. Zajímavé, co? Pekař vlastně těch 50 zlatých nastavů pece vůbec neměl v ruce. Platil jen záznamem o nich. Musel ale bankéř těch 50 zlatých vůbec mít v tu chvíli u sebe, aby mohl takovou půjčku poskytnout? Historici se nezřídka přou o to, co bylo dříve, zda peníze nebo záznamy o penězích uložených někde v bance. Případně záznamy o dluzích. Je to asi podobná otázka jako ta, jestli byla první slepice nebo vejce. V moderním peněžním systému už ale přesně víme, jak to funguje. Peníze nevznikají tím, že se vytisknou bankovky nebo vyrazí mince a takové množství peněz pak obíhá v ekonomice. Vznikají ve chvíli, kdy banka svému klientovi poskytne půjčku, úvěr, a na to není potřeba žádná hotovost. Hlavní roli tak při tvorbě peněz mají domácnosti a podniky, které o úvěry žádají. Takže třeba právě i vy. Pokud je žádost o úvěr schválena, banka vám připíše požadovanou částku na účet a tím se nové peníze vytvoří. V tuto chvíli vlastně naprosto bezhotovostně. Pozor ale, nepleťte si to s bohatstvím. Tím, že si vezmete půjčku, totiž rozhodně nezbohatnete. S novými penězi vzniklými úvěrem totiž vzniká taky závazek tyto peníze v budoucnu bance splatit, čímž ty peníze zase postupně zaniknou. No a co teda ty hotovostní peníze, bankovky a mince? Ty se dostanou do oběhu teprve tehdy, když si majitelé bezhotovostních peněz převedou v případě potřeby tyto svoje bezhotovostní peníze na hotovost, ať už na pobočce své banky nebo v bankomatu. Když jsem to takhle popsal, mohli byste si říct, že banky si můžou vlastně vytvořit peněz, kolik chtějí. Tak to ale není jsou přeci jen omezené množstvím vkladů od svých klientů a taky řadou pravidel, která mimo jiné určují, jaké mají mít rezervy. To, kdyby někteří klienti nedokázali splatit svůj úvěr nebo pro případ, že by si chtělo víc lidí své vklady vybrat. Z obdobného důvodu musí mít každá banka i svůj finanční polštář, ze kterého může v případě nutnosti krýt výdaje, se kterými třeba zrovna dvakrát nepočítala. Mimochodem, Část rezerv musí mít uloženou i v České národní bance. Takže to máme hotovostní peníze, bezhotovostní peníze, půjčky jako peníze. Kdo se v tom má vyznat? A co jsou vlastně všechno ještě peníze? Jak mají ekonomové třeba spočítat, kolik peněz je v ekonomice, když je těch peněz tolik druhů? Dvě slova. Peněžní agregáty. Peněžní agregáty fungují mezi sebou asi jako letní koktejl skládající se z vody, ledové tříště a kousků ledu. Právě tak, jako ledu trvá déle, aby se ve sklenici rozpustil a dal se vypít, tak i nám v případě některých druhů finančních instrumentů trvá déle vyměnit je za hotovost. Právě ta hotovost a některé druhy vkladů jsou jako voda. Hned se jim dá uhasit žízeň nebo jakákoliv jiná potřeba. Proto se říká, že se peněžní agregáty liší dle likvidity, tedy schopnosti, jak rychle se přemění na hotovost. První agregát se označuje jako úzký, agregát M1. Ten zahrnuje veškerou hotovost, tedy bankovky a mince obíhající mezi lidmi a jednodenní vklady na účet. Jsou to vlastně peníze, které je možné okamžitě použít. Agregát M2, střední, pak zahrnuje vše, co agregát M1, ale k tomu ještě vklady s dohodnutou splatností do dvou let a vklady s výpovědní lhůtou do tří měsíců. To jsou v prvním případě vklady, které můžete převést na hotovost až po určité době, nejpozději ale do dvou let, a v druhém případě vklady, které můžete na hotovost přeměnit až po uplynutí výpovědní lhůty. A zase, nejpozději do tří měsíců. Agregát M3 pak označuje takzvané široké peníze. Obsahuje totiž všechno, co agregát M2, tedy vlastně i agregát M1, a k tomu ještě různé cené papíry a další finanční instrumenty. Převést je na hotovost u nich obvykle trvá nejdéle. V případě toho koktejlu jsou tedy jako led. Vypít je můžete, až když se rozpustí. Třeba pozemky už za peníze nepovažujeme. Když nějaký vlastníte, tak ho sice zřejmě dokážete prodat a tedy převést ho na peníze, ale není jisté za jak dlouho. Můžete mít smůlu a zájemce se najde třeba až za pět let. Kdyby se pozemky zahrnovaly do peněžních agregátů, už by to bylo příliš komplikované počítání i pro ekonomy. Peněžní agregáty tedy České národní bance řeknou, kolik je vlastně peněz v ekonomice a jak se jejich množství vyvíjí. V zájmu ekonomiky má pak Česká národní banka k dispozici nástroje, kterými může množství peněz nepřímo ovlivňovat. To jsou třeba ty úrokové sazby, o kterých ale v jiném videu, nebo různé požadavky na banky, které jsem zmiňoval před chvílí. Když Česká národní banka zvýší úrokové sazby nebo požadavky na povinné minimální rezervy bank, sníží se množství poskytovaných úvěrů a tím také množství peněz v ekonomice. Takto se třeba krotí inflace, ale funguje to i naopak. Prostě v kostce se dá říct, že Česká národní banka v procesu tvorby nových peněz nastavuje taková pravidla a limity, které zajišťují, aby se finanční systém nevymknul kontrole a aby vše běželo jako dobře namazaný stroj. Mimochodem, byla teda první slepice nebo vejce?